Něco mi řek. Že zásilka dorazí někam. Takže já jdu zpátky ke svýmu autu. Nemám tu, je to nějaká limuzína, nemám ji poškodit. Jdu ke svýmu autu, abych nekradl nový auto, protože kdybych ukradl nový auto, tak by po mně šel Polda. Takže já si vemu tohle už ukradený. Tak už se mi nic nestane. Teďka najdu tu limuzínu a odvezu ji kam chtějí. A nic se nemůže stát. Je jim to doufám jasný. Já snad ani nebudu bourat do těch aut, já snad budu chodit pěšky. Aby po mně ty Poldové nešly, protože mám takový dojem, že tady už se jim nelíbí ani to bourání. Ale zatím to nemám potvrzený najisto. Takže kde to zase až je? Už se mi to rozbilo, už to je pomalu dobrý. To co vykličkoval. Ježišmarja, jak tak kde to je? No, to je na druhé straně, ještě dál než na druhé straně. Konečně, ale tohle je to zlý auto. Tady. Tady mi to ukazuje. Kde je ta šipka? Jsem dolů. Ježiši, tady jsou lidi. To se jim asi nebude líbit, když jim ukradnu tu limuzínu. Radši si přečtu, co mi řekl. Jdi tam dolů. A sejmi ty bastardy. A nepoškoď tu limuzínu. To mi říkal už i minule, abych je vejstnul, tam toho blbouna. A pak mi to failo. Ale tímhle je rozhodně vejstovat nebudu. Ukradnu něco, co má plnou životnost. A co trošku jede. Myslím, že tohle. Poldo, nechoď. Polda nechodí. Jede to. No, moc se mi nezdá teda. Ale snad to bude výdržný. Já bych to nejradši objel okolo. A rozjel je a vyjel ven. Jenže to mi... To by se asi naštvali, to by se asi všimli, že se připravuju. Nebo nevšimli. Mám to zkusit. Všimli! No tak tohle bych asi nepřežil ani tak. Takovou salvu. Ach jo. Kde jsem? Dej mi pistol. Dej mi auto. Dej mi telefony, já jsem se nepodíval, kde ty telefony byly. Nevím, kde jsem. Potřebuji nějakou velkou silnici. Tady, dvojsilnice nahoru. Aha, tak to budu vpravo dole, takže já myslím nahoru dolevo. Takže semhle. A když teďka pojedu rovně, furt, tak mi to snad hodí šipku. Pojedu prostředkem, to je nejbezpečnější, tady je takový účko nahoru dolů. Říkám dolů, ty uhni. Tak. No teď už by to tady pomalu jako, kde je to účko na mapě tamhle? Už by mi to pomalu mělo dávat šipku. Nic. No takže já tady zase už nemám nic. No. Jsem úplně na druhé straně. No, takže to zahnu trošku dolů. Ale už mám šipku. Šipku nevidím přes ten chodník. Tak to je tady. A tady to je kde? Tady když se podívám takhle z vejšky, tak je tady barák, kus zeleně a dva velký čtverce, dva malý čtverce. Barák, kus zeleně. To já
když jsem jel takhle, tamhle jsem projel barák a kus zeleně. Žádný barák s kusem zeleně není, nebo jich je tady milion. To nenajdu na té mapě. Nevadí. Beru druhý telefon, ale nic mi nedávají, ale mám někoho vyzvednout. Nic mi nedávají na čas. To je až podezřelý. Tady je všechno jinak v tomhle městě. A já ho vyzvednu. Tak nic, chtěl jsem si vzít to auto dole, který mi ujelo. A oni po mně zase půjdou pohodové, ale tady je něco, co chci. Klíč ten zrovna mám, abych chtěl vést tu teda, když už mám klíč. A tohle auto jsem chtěl, on ho stih nabourat, než jsem ho stih ukrást. To je drzost. Poldo, ne. Tak se mi to líbí. Takhle, když spolu budeme vycházet, tak je všechno v pořádku. Tohle penna. A ta je ve speciální ohrádce. Pro pěší, takže tam bude úplná blbost. Machine gun furt lepší, než to, co mám teď. Já mám 500 000 teprve. Takový námahy. Minimálně 2 mise, nebo možná i 3, jsem mohl mít hotový, kdyby ta hra nebyla zlá. To už bych mohl mít tak 1,5 milionu. Skoro bych se blížil k tomu, že jsem to na první zátah udělal, takže jsem to vlastně dokázal skoro. Limuzína, zase co mají s těma limuzínama? A naštěstí to tady nikdo nehlídá. Jestli bude zase podminovaná, nebo něco. Já chci normálně gangstra odvízt v klidu domů. Stačí. Buď opatrný. Jo, to je tohle, co nemám nabourat, jo. Mám takový dojem. Tak já budu opatrný. Blbče! Já budu opatrný, že vůbec nic se nestane. Budu předvídat všechny nákladňáky, co se tam řídí. Pojedu podle předpisu, pojedu hodinu. Budu stát a červenou, to nebrzdí, tak co mi to dávají. Zabrzdím. A tohle je podle nich brzdění. Co to je? To prošlo technickou. Co, kdo to tady řve? Co na to na mě pořvávají? Já musím to objíždět protisměrem. Oni tady stojí na červenou, tak já... Co to... Proč mi skočil pod kola vůl? Hele, stůj! Tam bylo něco napsaného na tom baráku, co když to byl Bobův shop. Že s tímhle, než bych tam zacouval, už dávno ten Bobův shop zkrachuje. Ale jedu už docela dlouho. A ještě pojedu dlouho. Já musím brzdit ručkou. To bude brzdit určitě víc. Sice je to nesmysl. Ale občas ve hrách to tak bývá. Když oboje zabrzdím. Aha, a když zabrzdím jenom ručkou. Tak to opravdu brzdí víc. A to jsem z toho blázen. Jestli mi řekli. To je úplně dost možný. Je dost možný, že mi to jenom píše, že to nemám škrábnout a přitom je úplně jedno, jak to omlátím. A zbytečně tady jdu takhle opatrně. To se vsadím, že jo. Ale to je jedno, já nechci nic riskovat. Ale... Ne, nebudu vystupovat, náhodou to failne. Nebudu nic dělat, já tam prostě zacouvám. Už jsem se naučil brzdit, musím zatáhnout všechny brzdy, co znám. Pak to brzdí. Ale nebudu tam už. Ani člověka nezajedu, takový jsem hodnej. Bedínka. Tady je připravený auto.
který si potom můžu vzít. A který mi bouchne pod zadkem, takže si ho nevemu. Tady už by měl být někde cíl, nějak se to moc klátí ta šipka. Už to tam ukazovalo. Ale tam se nemůžu. To musím najít jiný vchod, jo. Se mi nezdá, že by z nějaký části tam se tam dalo zajet. Když se tam musí pěšky, to bude ze všech stran pěšky. Co to děje? Hele, co se tam dá zajet? Podvod. Co je zase tohle? Tamhle nahoře vyběhli lidi. Co to je? Vypadněte. Uhni, ježiš, to nejblbější auto přede mnou daj. Oni za mnou nejdou, doufám, že za mnou nejdou. Oni za mnou jdou, něco za mnou jde. Pryč, pryč. Nemám ho vyzvednout, ne, on po mě střílí. Co mám dělat, mám ho zajet, nebo co? Sakra, Hitlergott. A musím jet furt tuhle limuzínou blbou, asi ne? Já musím zajet. Já jsem zajel jich víc trošku, ale toho pravýho asi ne. Ale už jdou po mě po dobe. Tak koho mám sejmout, sakra? Kam mi to ukazuje? Nebo co? Šimaria, já chci jiný auto. Můžu si vystoupit? Nemůžu, já musím jet touhle kraxnou. To prčic, no tak to nejde. Už mi ho rozstříleli. No tak já se teď snažím, aby se to nepoškrábalo, oni mi to rozsekají na hadry. Polda. Vemu to rovně. Tudy ne. Po týhle silnici tlustý ne. Dolů, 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 dolů. Uf. Chvíle klidku, ježišmarja, kam jsem to sedl? Dolů. Tuhle situaci znám. Utíkám před poldama a těsně před koncem mě něco sejme. Dolů. Ježíš, tady jsou všude ty široké silnice, to nechci, musím rovně teď. Dolů. Co to je? Kudy to jedu, ježišmarja? To nedopadne dobře, tady je polda, tam jsem neměl jet. Už mi to ukazuje někam. Už tady budu. Jo, jsem tady. Tak teď můžu konečně umřít. Já tady nejsem. Jo, jsem, dobrý. To ještě není konec. Ježišmarja, to mi dává zabrat teda. Strašný. 750 tisíc. To v životě nemůžu udělat. Možná už bych měl 2 miliony, kdyby to bylo spravedlivé. A neměl ze začátku bez toho násobiče. Cože? Já mám 0 životů. To v životě neudělám. Teď mě někdo odpraskne jako konec. Je to 0. No je to 0. No ale to nevyřeším. Zrovna když mi to začalo jít, co to je? Já vím, co to je. To je to auto. Ten nákladák, který mě rozbil misi. Ještě tady doutná. Ještě jede dokonce. Moment, to je nějaký podezřele. Ne, to není podezřele zaparkovaný. To jsem tam odložil asi. Já zase nevím, kde jsem, ale někam doleva dolů, myslím, mám, že je to. A zrovna ty mise, který jsem skoro měl hotový, se mi tak povedly. Tamhle byla speciální bedna. No, poplácedlo zrovna, když nechci. Se mi zrovna povedly. A to tak, že příště se mi nepovedou už. To nejtěžší jsem udělal a to nejlehčí se mi nepovedlo. A teď to bude už vždycky obráceně. Plamenomet. Ještě, že tam zábradlí. Parchanský auto, já ho znám. Já si ho pamatuju. No,
nejhorší je, tady to jsem si chtěl přečíst, tuhle ceduli. Co pak to tam je? Park. Park ZG. Nebo co? Ne, Park NG. Každopádně Bobův shop to není. A tady jaká cedule? No to vůbec. Největší tajemná věc, co tady je, kde je Bobův shop? Bedínečka, machine gun, no kdyby tady byl život. To bych musel udělat nějakýho frenzáka asi. Jo, za frenzáka bych dostal život. Takže až potkám nějaký auto. Jenže zatím se mi to dařilo, ono zase mi řekne, že vybouchne, nebo pode mnou se objeví ty autička na dálkový ovládání. Tam je telefon, vůbec mě nechce. Tady je auto. A ono mě to zabije, místo abych si viděl život. Ale musím to risknout. Rychle odjedu pryč. Nevím, jestli tímhle rychle odjedu. Nic. Tak to radši já nechci. Třeba to bouchne potichu. To nechci tady tu krávu. Tady mám svoje autíčko. Tak. Potřebuji frenzáka. Tohle bylo normální auto zaparkované. A tam je další bedna. Pistol. Asi vemu ten plamenomet radši. Má lepší rozptyl. Tamhle je zaparkovaný auto. Frenzák. Už jsou tady, rychle pryč. Já je slyším. Sakra, vypadněte, já je musím ujet. Vypadá, že je dobrý. Co mi řek? Ježišmarja, oni přijeli. Uf. Jede nebo nejede další? Už vybouchli. Já se podívám na ten text. CIA message. Tohle auto bude pod útokem brzo. Zůstaň v klidu! A po mně furt to auto jde? To jednou už bouchlo. Asi potřebuji zařídit, aby bouchlo i to druhý. Tady vypadá, že vybouchlo. No tak co to je za misi? Tady chvíli počkám, jestli nepřijede. Ale asi ne, bych řekl. To už tady vybouchlo. Ten malej vohýnek, to je to autíčko. No to je jako sice pěkný. Ale proč jsem to dělal? Prostě jen tak. Radši pryč. Uf, ještě jsem z toho vystoupil. Nebudu to dělat. Možná jsem měl někam dojet, něco udělat, ale ne, nebudu. Zase držím ručku. Tak tohle asi cesta nebude teda. Ještě bych to mohl zkusit tady. Nic, no tak se vemu. Takže to nemá cenu. Tak já se ještě podívám semhle. Tady byla ta mise s tou limuzínou. No. Telefon nezvoní. Měl jsem vpravo dole. Nevím, někde jsem. Takže já buď můžu najít, co to tam bylo. Není to Bob Shop? Je to nějaký shop, ale Bobův ne, to je Eluf Shop. Paint Shop, hele. Není to lakovna. Tam se musím podívat, uhněte všichni. A tady mi to ještě ukazuje těma šipkama. Bobův Shop? Já jsem našel Bobův Shop. Ale mě zajímá ta lakovna. Jo, tady jede ten vlak.
Tak to se potom musím podívat, kde to jsem. Protože tady, když se dívám na mapu... Počkat, ale tady byl ten jeřáb, že jo, někde. Tady ne. Já jsem úplně dole vpravo. To nejsem, já jsem úplně v prostředku dole. V prostředku dole je Bobův shop. Zajímavý. No tak, kde je ta lakovna? Puste mě tam, musím tam pěšky se podívat. Elova lakovna. A dá se tam zajít jenom pěšky. Tak to je super. Do lidí. Ježišmarja, on neumí chodit. Co to je? Aha, už vím. A když držím mezerník, což nechci. To jako tudy tam mám zajet, jo. To vyzkouším. To je nějaká blbost. To asi jenom nějaká dekorace, to není funkční lakovna. No jo, čuč, tudy. Jsem, jo. Ona je to opravdu lakovna. Takže já jsem našel lakovnu. Takže našel jsem lakovnu, našel jsem Bobův shop. No tak to je super. Jo, a tady je to... No to je ono. Takže je to v prostředku dole na mapě. Takže už vím, jak udělat i tam tu misi. A tady sem budu jezdit do lakovny. No. Přes celé město jenom sem, protože o týhle jedný vím. Takže takhle vypadají tady lakovny. Mají tam Elova lakovna napsáno. Takovou střížku. No. Tady je bedna. Tu si teda vemu. Já mám plno? Můžu to projet. Můžu. No. Au. Ježíš, se mi smeknul volant, no, tak to se stává. No jenže co teď? Já potřebuju... Dobře, takže když jsem byl v té lakovně, tak já potřebuju jet tamhle pro bednu. A rovně na, nahoru, abych dostal šipku. Že rovně nahoru to nejde. Protože jedu někde úplně jinudy. Koukám, že tu šipku nedostanu prostě. Už ji mám, nemám. To byla šipka jenom proto, že jsem nebyl vidět. Takže takhle to hezky všechno projedu. Tady napravo by teďka měly být ty staré telefony. Ano, tady jsou. To znamená, že doleva dolů by měly být ty nové telefony. Tam by měl ještě jeden zbejt, ne? Hele, lakovna. Další lakovna. Tak tohle to by mě teda nenapadlo. Že takhle vypadá lakovna. A ta je teda, to už by mohla být zajímavější. Jak to tady poznám, sakra, podle čeho? Tady na rohu, 25. a 4. Prostě v prostředku. Tady za tím nadchodem. V prostředku za nadchodem. Tady byly telefony v prostředku. Tady začíná most betonovej. A před tím nadchodem zajedu doleva a je tady lakovna. Vymalováno. No, tak tohle bych věděl. No, teď ještě najít ty telefony. Bych dostal ten poslední telefon, který tam je. Tady na mě čeká auto. Pryč! Bum. Jsou všechny auta podminovaný. To není bezpečný. Už mi to rachtá, takže já si přesednu. Tohle jsem dneska ještě neřídil. A že by mi to nějak jako pomohlo, to se říct nedá, protože prostě telefony nejsou, šipka není. No v tom mám prostě jen tak jezdit. Já mám správně plnit mise, no. Když oni... Ne mojí vinou faildy.
No, už mi to rachtá. Už po mně dlouho nešel Polda, takže po mně brzo půjde. Takže já už to můžu rovnou vzdát. No, 700 000 mám. Sice hezký, ale bez telefonu. A nemá význam tady něco řešit. Musím si vzít jiný auto, protože zvuk je děsivý. Tamhle je klíč. Na dálku ho vidím přes zeď. K ničemu mi to nepomůže, takže já se ještě projdu takhle doprava nahoru. Už jde po mně Polda. Už jdou po mně dva. Ten ho přejelo jeho vlastní auto, to se mi vždycky líbí. No, tak teď se tady můžu projet. No zase nevýhoda těch velkých uliček, nebo velkých silnic je ta, že tam nic není schovaný okolo. No, tady to je slepý, tady už jsem jednou byl. Já umřu. Mě prostě zabijou. Mohl bych je do lakovny, ale jako k čemu bych to dělal, když nemám ani šipku. Já tady klidně můžu čekat na smrt. Protože můj život nemá smysl. No, takže já se tady takhle projedu. Kdybych ty telefony našel. Otázka, jestli tam vůbec ještě zvonějí. Ten jeden aspoň. No, tady je betonový most, ale to je jiný, to je hubenej. Za ním lakovna není. Ale možná tady byla. Tady byl nějaký podezřelý roh. Takhle. Nech mě ty. A tady. No. Proč mě nebere? Dobrý. No, tak jsem se veselě přelakoval, no. Tak to byl sice úspěch. Je bedna. No, tak já už mám všechno. Dokonce i plamenomet. Ale nemám telefon. Takže když se podívám na mapu, tak tam já jsem jel někam doleva dolů. Dobře, takže já pojedu tam, kde byly ty původní telefony. To bylo, mám dojem, tady. Ano, tady to je. Tady byly ty telefony. A teď já jsem jel doleva, dolů. Tam byl ten rohový barák se zelení. Rohový barák se zelení na té mapě prostě. Tamhle něco. Už to vidím. Už to vidím. Takže já pojedu. Rovně, až skončí zelení, tak dolů. Tady to v prostředku. Tady skončila, takže dolů. Tady je most. Mám být po mostě, jo. Jo, přejedu most až na doraz. To není dobrý most tady. Tudy jezdit to ne. Tak přejedu most až na doraz. Tak a mám dojem, že tady doleva. Ano a bude to první, druhá, třetí odbočka dolů. Takže tohle je první. Druhá. Hele, bedná si vemu. Ježišmarja. Úplně zbytečný zdržení. A tady dolů. Už mám šipku. Tak já to najdu ručně. A když už jsem od toho 5 metrů, tak mi to najde samo. Mi to dá šipku. Dokonce dva telefony tady jsou. To je zákon schválnosti. Dva telefony, jo. Není to nějaký divný. Vždyť já už jsem si tenhle druhý předposlední bral, ne? Nebo se mi to zdálo? Asi se mi to zdálo. Ukradni jeho auto. Zase někomu mám krást auto. Zase tam bude. Ale jsem aspoň vybavený. A mám dokonce i plamenomet. Takže teď se nemám na co vymlouvat. Zase tam bude sněm hromady gangstrů okolo jednoho auta, který mám ukrást. Už to vidím. To je klasika. Jenže já nemám život. To není dobrý. Potřeboval najít nějakou speciální bednu, ve který bude frenzák.
Nejlíp s raketometem. S tím bych to možná zvládl, kdybych se neupálil. Není to zase to samý. Doufám, že ne. Já jsem ten genk jen tak postřílel. On není, naštěstí. Tady se vlastně mise neopakují, tak to se divím. Nebo co se děsím. To bude něco horšího. Neměl bych si vyměnit auto. Určitě měl. Aha, tak tady to mám ukrást. Číhá tam někdo? Vypadá, že tam nikdo nečíhá. Podezřelý. Zase do té Dominiky se mám dostat. Taká Dominikánská republika. A co mám udělat? Uvidíme, jestli dokážeme udělat nějaký, vytvořit problémy. A netvořím nic jiného než problémy. No, jsem to mohl střihnout rovně, tam byla krásná zkratka. Dokonce jsem viděl i skrz. Ne, nezajíždět. Nelákat poldy, být v klidu. Bedna, tu si asi vemu ještě předem. No jenže, co by tam mohlo být? Frenzák. Aha, no, zajímavé. Já nevidím jít metr dopředu. Hele, lakovna, hned tady vedle. Akorát nevím, kde jsem. Tam nějaký hřiště. Že bych se opravil, já se radši opravím. Co to bylo? Aha, tam byl člověk. Nemá se tam otáp. Oh, dokonce mi to i přelakovali konečně. Se moc často nestává. Já věděl, proč to mám udělat. Co mi to řeklo? Přelakuj se znova. Ježíš, já musím zajet přímo do prostřed. Oni už mě nechtějí přelakovat. Vždyť mě poškodili. Ježíšim. Hele. Tamhle je druhá bedna a tak schovaná. Tam bude život. A okamžitě mi dejte. Ty mě nezajímá mise. Tady, napravo, je bedna pod tím. Frenzák s plamenometem. Ježíši Kriste, zrovna teď. Ale já ho potřebuju vyrobit. Pust mě ven. Ne, já se zapálím. Já vím, že to tak dopadne. Všechno rozpážit, rozpažit, upažit, snožmo. To asi nestihnu. Tak. Předpokládám, že mám udělat hodně škody. Zapálit človíčka jsem chtěl. Pojď, tak. Nějaký auto, tak. Se někdo nebojí, už se lek, škoda. Holda. To není dobrý. Já jsem se zapálil. Jak mě mohla motorka zapálit? No jo, no. Tak aspoň snažil jsem se. Chtěl jsem to zkusit, že bych vydělal ten život, pak dodělal tu misi a že bych pak neumřel, protože teďka by mě něco zabilo a bylo by mě taky hned po mně. A přitom jsem neměl šanci získat život, tady přitom jo. No, aspoň jsem to zkusil. Takže co jsem tady dokázal? Moc ne. 3 mise ze 16 jsem udělal. Našel jsem dvě tajné věci, teda nevím který. Asi tuhle tu bedna asi není tajná, nevím. Jednu banku jsem vykrát, zavraždil jsem 25 lidí. Vystřelil jsem 110 střel, ukradl jsem 31 aut. Hijacking 0. Já furt nikoho neunáším, já nevím, jak mám někoho uníst. No a tam ty věci nevím, co znamenají. Bourání možná, že jsem naboural 226krát. Bych řekl, že víckrát. No.
No tak příště se to snad bude víc líp, jenže už vím, kde je Bobův shop, jak vypadají lakovny, takže to je plus. Chtělo by to sehnat zase ty dva násobiče hned na začátku na té nemocnici, jak byly vedle sebe. Jenže bohužel nevím, kde to bylo. To byla obrovská nemocnice, to by mělo být vidět na té mapě, ale bohužel nevím. No a potom zrovna ty těžké mise, no. To vykradení té banky s tím autem, který jsem rozflákal cestou tam. A pak jsem měl štěstí, že jsem našel podplácedlo. To se bude dělat blbě. No, co se dá dělat, no. Ale věřím, že příště to dám. Teďka to hrálo všechno proti mně. Tak já můžu pustit závěreční titulky. A příště